Nová sportovní hala zabírá přesně 3715 metrů čtverečních. To z ní dělá největší kryté sportoviště v České republice. Hlavní hřiště s polyuretanovým povrchem. Společně s florbalem tu najde místo basketbal, volejbal, házená, futsal a badminton. Malá kopaná nohejbal, volejbal a frisbee, pro ně je hřiště uprostřed haly. Na sportovce zde čeká umělý trávník páté generace. Třetí plochou je tenisový kurt. Jeho předností je povrch s betonovou stěrkou, jediný v Bohumíně. Multifunkční je samostatný sportovní sál pro badminton, zumbu nebo třeba aerobik. Ve sportovní hale Bospor to žije od prvního dne. Láká amatérské i profesionální sportovce, včetně těch špičkových.